Tak a takhle se budeš hříbit oběma rukama držet, jo? Tak. Dobrý, sedni si. Sedím. A jde to blíž sednout si, nebo to je tam, to je příjemné? Jo? Nožky máš úplně perfektně, takhle když je budeš držet, tak to je máš úplně dokonale. Pevně drží. Jo? No, tak se pevně drž. Ukaž, jak zatáhneš silou. Super. A to je pro ní masáž, víš, to oni mají rádi. Takže tam klidně tlač. Tak, pojď. Perfektní. Je to dobré? Nepadáš nikam, jo? Ty jsi šikovná. Ty brďo. Tak jede úplně nádherně. No, pojď. Tak, přes bahno a máš čisté boty, že? Jako jediná. Ty jo, ty jdeš tak krásně. A nesažuje si dobře se. Teď než to sedne.